Vílo v rybníku je v Dolním Benešově již srdeční záležitostí, která k břehům láká stovky návštěvníků. Se už stalo pravidlem, že první víkend v listopadu tady rybářství Hodonín provádí výlov největšího rybníka v okrese, to je rybníka Nezmar v Dolním Benešově, a jsem rád, že se z toho stala tradice. Akce je rozložena do několika dnů, aby byla kompletně vylovena kapacita rybníku. Lovíme už druhý den tady rybník Nezmar. Včera jsme začali, chystala se linka, slovili jsme nějakých 400 metráků ryb. Dneska je hlavní den i pro veřejnost a stánkaře. Rozložení druhů ryb je v tomto poměru. Plánovaný výlovek je kolem 1000 metráků, 90% tvoří kapr. Letošní ročník byl spojen s velkým úspěchem. Konkrétně v číslech se rybáři radovali z tohoto počtu úlovků. Nasazovali jsme přes 50 000 kusů násady kapra, potom další vedlejší ryby jako amur, štika, tanda, cumec. Plánujeme, že vylovíme nějakých 45 000 kusů. Kolem těch 1000 metráků. Ryba je letos velice pěkná, 2,5 kila. Vylovené rybky by už měly z části uspokojit vánoční poptávku. Ryby budeme sádkovat na našich sádkách a použijeme je na vánoční distribuci. Některé z úlovků byly vystaveny a následně navráceny zpět. Okrasné ryby, jesetry, kojáky, celý sortiment máme z Hodonína, kde je vyhlášená rybí líheň a zabývající se chovem tady těch okrasných ryb, takže návštěvníci si můžou koupit do svých bazénů zahradních tady ten sortiment. Každoročně tady lovíme i kapitálního sumce, v loňském roce měl 57 kilo, očekáváme, že za ten rok zase se nám trochu spravil. Kromě toho velkého sumce tady máme 20-kilové kapry, velké amury, velké štiky, které každoročně po výlovu odvezeme na sádky. Jakmile se rybník napustí, tak je vrátíme zpět do vody. Samozřejmě jsou tady stánky se vším možným, ale jsou tady stánky i s rybými specialitami. Už jsem něco ochutnal, bylo to výborné a všem doporučuji, aby navštívili tyto stánky a něco si ochutnali, protože říkám, benešovský kapr je vyhlášený a určitě je výborný. Máme tady stánek na hrázi přímo s konzumní rybou, veškerý sortiment sladkovodních ryb, prodáváme ryby na sádkách, kde jsme schopni, nebo kde poskytujeme i zpracování pro zákazníky, zpracování ryb. Veškerý komfort pro zákazníka tady nabízíme. Já samozřejmě chodím pravidelně jako občan Dolního Benešova a je to taková největší atrakce, co si myslím, že v Dolní Benešově vůbec je. Jo. Všude v okolí mají nějaké poutě a tak, a u nás v Benešově Dolním je ta největší roční atrakce, když neberu fotbal, každý 14 dní, tak je tady vylov rybníka. No určitě s celou rodinou tady chodíme každý rok. My jsme přijeli z Třince a je to opravdu nádherný. Víc k tomu nemám co dodat, je to super. No je to pěkné, je to pěkná taková, by se dalo říct, atrakce pro a dělá to velmi dobrou reklamu pro město Dolní Benešov. Tady je čím dál víc lidí a každý se přijde podívat na výlov a samozřejmě doufám, že si koupí benešovského kapra nebo jinou rybu, která se tady chová v rybníku. A už je to taková tradice mnoha leta, takže těch lidí je čím dál víc a samozřejmě nás to těší. Organizačně se vše neslo pod taktovkou rybářství Hodonín SRO. Jednak ze střediska Dolní Benešov, jednak přímo z Hodonína. Dále tady máme naše kamarády, co k nám chodí lovit každoročně brigádníky z širokého okolí. A že lidi budou odcházet spokojení nejenom s tím, že uvidí, jak se tyto ryby loví, ale že potom, když si ji krásně připraví, ochutnají, takže se tady rádi budou vracet a
může to pomoct Benešovu, protože se vryje do jejich paměti a budou mít dobré vzpomínky. Rybařina je poměrně náročné povolání, chlapi to dělají s láskou, všem bych chtěl poděkovat za to, že nám pomáhají nejenom zaměstnanci, ale i brigádníci a určitě budeme fungovat nadále v dalších letech. Já bych chtěl tímto ještě poděkovat vlastně všem tady z rybářství Hodonín za dobrou spolupráci s městem, protože si myslím, že jedině díky dobré spolupráci to funguje tak, jak to funguje. Máme tady krásný rybník, máme tady krásné sádky, lidi tady jezdí a myslím si, že se snažíme to zutulnit tak, aby to bylo čím dál hezčí, aby lidé i potom těmi procházkami okolo rybníka měli radost té krásy, která tady je. Z Dolního Benešova Markéta Plačková.